Posloucháte .net.cz, podcast od vývojářů pro vývojáře o všem, co se týká technologií Microsoftu. Tohle je čtvrtá epizoda, já jsem Martin Šimeček a jako obvykle a nepřekvapivě je tady se mnou Vojta Mádr. A my jsme s Vojtou byli teď na takovém výletě, byli jsme v zahraničí, až daleko na Slovensku, v Bratislavě, na konferenci Dev Days. A kromě toho, že jsme se tam, pomáhali s workshopy, já jsem třeba jeden z nich měl, ten byl kolem botů, ale byl tam třeba i workshop na Xamarin, tak hodně velká část té konference byla věnovaná právě multiplatformnímu vývoji v C-Sharpu pomocí Xamarinu a měli jsme tam s sebou i vzácného hosta. A my jsme si s ním sedli a natočili jsme takový krátký, přibližně 10-minutový rozhovor. Takže se ho teď pustíme a potom navážeme dalšími novinkami. Vyrazili jsme s Vojtou do terénu a natáčíme .net.cz rozhovor tentokrát na konferenci Dev Days v Bratislavě. Je sobota, je krásně, uslyšíte tady ruchy z akce. A nejsme tady náhodou, máme tady vzácného hosta. Je tady s námi Marek Šafář. Ahoj. Ahoj. A můžeš se krátce představit, jenom říct, co seš a proč jsi tak vzácný pro nás? Ahoj, já jsem Marek. Jsem tady na konferenci, abych tady měl slot a seznámil se s lidmi v Čechách a na Slovensku, kteří se zajímají o Xamarin. Uh-huh. Protože moje práce spočívá v tom, že já vedu tým Xamarin inženýrů, kteří pracují na něčemu, co my říkáme Base Class Library a Tooling, co znamená přiloženo do srozumitelné řeči. Je to v podstatě taková low-level úroveň v celém Xamarin platformě. Takže když se řekne člověk, lidi, kteří vyvíjí Xamarin, tak to seš ty, jeden z nich. Přesně tak. Super. Jo, já bych, když tě tady máme, tak já bych hned hodil první dotaz. Čím si myslíš, že ten Xamarin je to jako jeho hlavní výhoda pro tebe? Jako proti třeba, když vyvíjíš Javě, Swiftu, tak čím si myslíš ty osobně, svůj pohled, proč by si zvolil ty třeba Xamarin? Tak můj pohled bude určitě omezený, protože já jsem Xamarin, ale to, co my se snažíme, v podstatě vytvořit a tím my snažíme se pomoct vývojářům a všem lidem okolo je, že se snažíme ušetřit jim čas. To znamená, že ten náš přístup, kdy kód, který se napíše jenom jednou, má mnohonásobně větší hodnotu, než když se musí psát pro každou platformu zvlášť. A aby jsme tohle docílili, tak jsme v podstatě vytvořili Xamarin, aby tohle bylo možné. Dneska už těch možností je víc, ale my si pořád myslíme, že Xamarin je jedna z těch nejlepších, protože za ním stojí spousta roků práce, ať už na úrovni prostě runtimeu, na úrovni vylaďování API, na úrovni prostě toolů, integrace do ostatních věcí. Super. A teď mě padá druhý dotaz. Teďka v Xamarinu je hodně se řešejí různý frameworky, vylepšení. Hlavně teda Xamarin má typicky Xamarin Forms, pak je MVVM Cross a pak samozřejmě možnost psát ty aplikace nativně. Tak co si o to myslíš? Co bys třeba zvolil ty jako cestu, co se ti zdá to nejlepší? No tak mně se určitě líbí Xamarin Forms. Uznávám, že je tady spoustu věcí okolo a ty obecně ty UI frameworky vždycky přijdou a odchází. Ale co si myslím, že je jako jedna z speciálních výhod Xamarin Forms je, že se snaží být ne univerzální, ale snaží se najít nějaký kompromis nebo balanci mezi tím, aby se tam šlo vytvářet něco, co se dá obecně použít kdekoliv a v současné době mít prostě možnost tam dát i tu věc, která je třeba specifická platformě, ať už jsou to nějaké hodinky, řekněme, nebo je to čistě iOS, nebo dneska i v podstatě nativní rozšířenou podporu pro Windows. A jaký je pohled obecně v Xamarinu na Xamarin Forms? Bere se to tak, jako že to je nějaký jako framework navíc, nebo je to opravdu ta cesta, kterou by to mělo pak postupně směřovat? No, my se určitě snažíme se dívat na Forms jako na nějaký obecný layoutový UI framework pro kohokoliv, kdo chce dělat nějakou, řekněme, multiplatformní UI. To znamená, že dneska je to téměř dokoliv, protože ať už se to některým lidem zdá nebo nezdá, tak
podstatě ty mobilní zařízení jsou tady a kdo nevyvíjí pro mobilní zařízení a i na té úrovni UI, tak ztrácí velký segment trhu. Takže pro nás je to určitě důležitá součást a snažíme se tam investovat, snažíme se rozšiřovat podporu, ať už interně Forms, kde můžou běžet. No a snažíme se vylepšovat, protože Forms teď možná můžete vyopravit, ale já myslím, že Forms už jsou ve vývoji taky 4 roky. Okolo 4, ano. Takže už je to taky v celku technologie, která je vyzkoušená a není to nic, co člověk by se musel bát, že prostě tam najde nějaký kritický bugy, ať už na nějaké prostě úrovni designu nebo běhu. Mně ještě teda napadá v souvislosti s tímhle nějaký jako insider pohled, přeci jenom jako možná budeš vidět, jestli je nějaká kooperace mezi týmem, který dělá třeba zaml pro Xamarin Forms a tím, který dělá ten zbytek zaml pro Windows, UWP a WPF. Tak to, co já vím, tak bohužel ta kooperace tam nějak nefunguje, protože jsou to opravdu týmy, které dělají úplně něco jiného. A co my jsme se snažili, je, že třeba by existovala nějaká verze Blendu, která by fungovala se Xamarin Forms. A bylo by to pěkný, bohužel nic takový nemáme, protože obecně jedna z těch chybějících součástí do Formsu je nějaký krásný designer, jako třeba byl Blend. A jestli to vyjde, to nemůžu bohužel říct, protože je tam hodně zainteresovaných stran, ale nějakým způsobem se to řeší a pak by ta jakoby, integrace byla. Ale co se jedná jakoby kódu, tak ten kód je úplně oddělený, to znamená, ať už ten vývoj je v rámci open source, žije si to vlastním způsobem někde jinde, tak to, co v podstatě dělá ten druhý tým, už má zase nějakou jinou historii, jiný kód a jiný závislosti a tak dále. Mě ještě napadá otázka, ty nejsi jediný, kdo dělá v Čechách Xamarinu, můžeš třeba říct ještě o dalších lidech, kteří tady dělají, ať diváci třeba. Momentálně jsme tady 3, jsem tady já, je tady ještě Vašek, který dělá grafiku a design, to znamená všechno tu krásu ohledně Xamarin Studia, instalátorů a různých grafických prvků. A dále je tady ještě Radek, který pracuje na Xamarin Androidu, to znamená, on se soustředuje spíš jakoby na vývoj a specificky úpravy pro to, aby Xamarin běžel na Androidu tak, jak má. Takže Xamarin, a nebo to, co třeba pro nás jako klasický Windowsí vývojáři je super, je, že Xamarin používá C#, už jako Mono a tak dále, a je tam i ten Xaml a tak. A vnímáš třeba z toho vyššího pohledu nějaký boj mezi JavaScriptem na straně třeba Reactu a s Xamarinem a C#, jakože je super, že to je C#, nebo naopak, je to přítěž? Máš jako takovou informaci třeba z komunity? Takovou informaci nemám, to, jak já to vidím, je spíš, že všichni milují C#. Jo. Že lidi, co dělají v C#, milují C#, a lidi, co dělají v JavaScriptu, ten C# taky milují. Aha. Takže jako to je můj pohled a taková informace se víceméně dostává ke mně, je, že oni si zvolí ten JavaScript ne z toho, že by museli a že by milovali ten jazyk. Oni třeba milují ten C#, ale zvolí si kvůli tomu, že prostě mají nějaké další omezení nebo nastavení, kde teda musí použít JavaScript a třeba ten C# tam ještě není. Xamarin třeba momentálně nemá žádný řešení pro to, aby jsme měli běželi C# nativně v prohlížeči, že existovalo něco jako Silverlight, což bohužel skončilo tak, jak skončilo. To znamená, to omezení tam je, ale ty lidi si myslím, když by měli tu možnost a mít ten C# v tom prohlížeči, tak by určitě značná část, nebo aspoň s tou, která já se stýkám, možná zase jsem trochu zaměřený spíš na ten dotnetí svět, ale tyhle vývojáři a lidé by určitě radši přešli na C#. Hlavně už i v souvislosti s tím, že padají ty bariéry typu nefunguje to na Macu, nefunguje to na Linuxu, už vlastně máme dotnet všude, v podstatě všude opravdu. Tak asi jo, věřím tomu, že by to mohlo být dobrý. Tak uvidíme, třeba se jednoho dne dočkáme Formsu v Internet Exploreru. No, doufám, že v Exploreru už ne.
No a nebo se dočkáme, když jsme u toho Linuxu, se dočkáme třeba Visual Studio pro Linux, který ještě teďka není, což by mohlo být taky zajímavý podnět. Taky Visual Studio Code. Je Code, ale přece jenom Visual Studio for Linux by ocenilo ještě víc lidí. Uh-huh. Jak je teďka pro Mac, tak ještě pro ten Linux. Třeba se toho taky dočkáme. No toho už se můžete dočkat brzy, nemenuje se to. Existuje něco velice podobného jako Visual Studio for Mac. A bohužel ten branding je tam jiný, jmenuje se to pořád, to má svůj původní verzi, jmenuje se to Mono Develop a to jde pustit na Linuxu. Není to úplně plná verze, stejně jak Visual Studio for Mac, to znamená nějaká forma integrace třeba s Azure tam chybí, ale většina těch základních funkcí tam funguje už dnes. Tak to je dobrý tip. Dobrý tip. Taky děkujeme za rozhovor a Děkujeme za tvůj čas a přesouváme se na blok Q&A, o který jste přišli, pokud jste nebyli na DevDays. Aha. Super, taky díky a snad někdy příště zase. A díky. A už jsme zpátky ve studiu, střih několika dní. Byla to náročná, ale super cesta, potkali jsme se s lidmi z komunity a bylo to fajn. A mezi tím jsme měli příležitost se podívat i na to, co se událo na Buildu. Build 2017 shodou okolností se konal pár dní před DevDays, a my jsme samozřejmě stihli zjistit, co je tam nového. Takže se teď podíváme na novinky kolem Xamarinu a v příštím díle pak rozebereme ty ostatní, protože samozřejmě na Buildu se toho stane vždycky strašně moc. Tak Vojto, ty jsi určitě napřed. Tak co je novýho v Xamarinu? No, Martine, je toho spousty. Je zajímavý, že na hlavní keynote tentokrát toho neřekli tolik, to, co řekli potom na ostatních menších akcích. Ale tak jako abych začal nějak po pořádku, co bylo jako měl největší aplaus, tak to mělo představení nového XAML standardu 1.0, který by měl vlastně zajistit to, že by měl být konečně jeden unifikovaný XAML pro vývoj klasických VPF-kových aplikací, pak u VPčkových aplikací a pak Xamarin Forms. Teďka tam jsou v každém nějaký změny, je to rozdílný, chová se to všechno jinak, podle názvu, tak konečně se to chtěli sjednotit, taky to mělo největší aplaus. S tím, že teda je to standard, to znamená, že to funguje velice podobně jako .NET standard, který sám o sobě vlastně není žádná knihovna nebo způsob technologie programování, ale je to spíš dohoda. Je to dohoda o tom, jak má ten XAML vypadat a všechny tyhle ty technologie budou tu dohodu následovat a tím pádem nebudeme muset řešit, jestli to je stack layout nebo stack panel. A my jsme se ptali Marka i na to, proč vlastně tam vznikly tyhle rozdíly. Pamatuješ si, co na to odpověděl během toho Q&A? Říkal, že se to drželo podle základní platformy a já si myslím, že říkal iOS, že původní třeba v Xamarin Forms bylo jako jednak, snažili se to držet podle první platformy, ve které Xamarin Forms vyvíjeli a to bylo iOS, což by se dělo, protože v iOS máme UI label a tady v Xamarin Forms máme label, tak vidím tam tyhle ty společné prvky. Jo, takže je to vlastně je to historický důvod, bohužel to takhle vydrželo docela dlouho. OK, další zajímavá věc byl třeba Live Player, což je způsob, jak ladit a měnit aplikaci za chodu jednodušeji. V podstatě je to mobilní aplikace, která se instaluje na telefon, třeba na iPhone, a potom se spáruje s Visual Studiem, dělá to pomocí QR kódu přes server, ale pak už komunikují lokálně a potom vlastně můžete na běžící aplikaci dělat změny rovnou. Změníte XAML, posunete tam, já nevím, tlačítko trošku vejš, nebo mu dáte jinou barvu, jiný margin a hned vidíte změny. S tím, že primárně to dneska funguje v té preview verzi, to funguje pro Xamarin Forms a je potřeba, abyste si to mohli vyzkoušet, mít Visual Studio Preview 15.3 aktuální. A samozřejmě funguje to pro Android a iOS. Zatím další platformy nebyly ukázány ani potvrzeny. Takže důležitá taky informace. Ano, pravda. S tím, že UVP má tyhle nástroje v sobě už dávno, tak si myslím, že to nebude těžký tam dostat. Další novinka se týkala Mobile Centra, který by mělo do budoucna nahradit Hockey App a Test Cloud.
Nebylo to teda oficiálně řečeno s test cloudem, ale předpokládá se, že test cloud bude postupně rušen a integrován, plně integrován do mobile centra. A v mobile centru to první nejdůležitější se stalo, že vaše aplikace z Hokia by se už měly nyní ukázat v mobile centru. Už začal ta migrace. Pokud se tak nestane, jako to bylo u mě, tak je možný si ty účty propojit, propárovat a v podstatě si naimportovat ty apky z Hockey App do Mobile Center a oni se tam pak objeví vedle těch, který už tam máte a budou koexistovat. V podstatě já si myslím, že buď tam je na pozadí nějaká replikace, nebo to má stejný datový základ, protože veškerý data, který se objeví v Hockey App, se objeví i v Mobile Center. A ještě jedna důležitá věc, bylo tam přidáno ještě push notifikační centrum. To je taková, je vlastně integrování všech push notifikačních serverů do jednotného místa, takže můžete tam dělat plánované push notifikace cílené na lidi, který chcete, a rovnou vám to vrací zpětnou vazbu. Takže je to takový push notifikační centrum další integrovaný. Bohužel ještě nic nevíme o ceně, říkali, že bude nějaká část zdarma, nějaká placená, ale oficiálně zatím nic nepotvrdili. Taky jsem osobně docela zvědavý, jak to dopadne a jak se to bude platit, jestli budou následovat model test cloudu nebo půjdou nějakou jinou cestou, uvidíme. Tak další novinky se týkají Xamarin Forms, které se rozšíří o několik nových platform. První budou VPFka a pak bude dokonce Linux, takže Linuxovou GTK aplikaci si můžete napsat, budete moct napsat Xamarin Forms. Plus by se měla dokončit migrace macOS do Xamarin Forms, takže už tam bude opravdu hodně platform. S Formsou se najednou stává opravdu ta ultimátní technologie pro multiplatformní vývoj na úplně všem, co má nějaký display. Určitě, no. Ale je to takový směr Xamarinu, co tam částečně potvrzoval i Marek na Dev Days. Mm-hmm. A jsem rád, že se to děje, že budeme moct psát C-Sharp všude. No a ještě kolem Xamarin Forms si měl ještě jednu novinku, že jo, Embedded technologii, nebo jak tomu budeme říkat? Jmenuje se to oficiálně Embedded Xamarin Forms a mělo by to být to, i to tam ukazovali v přímém přenosu nebo na jedné přednášce, že ty si napíšeš v Xamlu stránku klasickou jako Xamarin Forms a můžeš to připojit do nativních projektů velmi jednoduchou formou. Takže řekněme, udržuješ si své nativní projekty. A teď jenom ještě, když říkáš nativní, tak tím myslíš Java a Xcode, Swift třeba. Teď jsem myslel Xamarin nativní projekty, mm-hmm. Nicméně dobře jsi mě doplnil, do budoucna by to mělo jít i s úplně nativníma projektama. Aha. Takže mělo by to být uděláš jednu stránku a můžeš to přidat vlastně kamkoliv. Což je taky docela zajímavé. Jsem zvědavý, jak se to tam bude chovat potom, jako jestli to funguje podobně jako iframe na webu, nebo jestli to se to prostě vpije do té stránky a stane se nedílnou součástí. Co jsem viděl, tak by se to mělo stát normálně nedílnou součástí, ale uvidíme. Mělo by to být later this year. Mm-hmm. No ale embedování není tam jenom kolem Xamarin Forms, další věc. Další věc je taková specialitka, kterou ukázali na další z přednášek, kde byl Miguel de Caza a James Montemagno. A byla to věc, kterou když ukázali, tak nikdo netušil, o čem tam vlastně mluví. A byla sranda, že Miguel říkal, tak teď představujeme embedinátor. A všichni na něj koukali a říkáte, největší představení tohohle dne. Tak nikdo netušil. A pak Miguel dodal, tak, díky embedinátoru můžete si napsat společnou knihovnu v C-Sharpu a tu společnou knihovnu připojit do nativních, jako říkám slovně, opravdu nativních projektů v Javě, Swiftu, Objektivce a tak dále.
můžete tam připojit a používat to. Takže můžete si napsat společný backend 100% v C-Sharpu a připojit to přímo k nativním projektům. Takže se to může hodit třeba, když už mám existující apku, kterou jsem napsal pomocí těchto technologií, a k tomu si udělám třeba dotnetový backend a potřebuji sdílet aspoň nějaký datový objekty nebo takové věci, tak abych nemusel to přepisovat do Javy, tak si nasdílím tu jako portable knihovnu v podstatě. Je to tak? Je to tak. A ono vůbec tenhle nápad vznikl kvůli týmu Office 365, kteří jsou rozprostření mezi spoustu projektů a platform a chtěli to postupně sjednocovat, ale UI má napsaný nativně, čistě v iOS, Androidu a chtějí postupně dělat víc sdílený logiky, tak Xamarin jim tohle jako umožňuje, a ne jim, ale hlavně i nám, takže uvidíme, kam se to do budoucna pohne. Nicméně je to velmi zajímavý, moc se mi to líbí a podle mě je šance, že dost firm možná to bude využívat, když budou třeba obnovovat svůj aplikační park. Věřím tomu, že když je těch aplikací hodně, což třeba v případě Officeu je, ten má neskutečné množství různých apek, a které už existují, tak je pro ně úplně nereální na jednu z nich všechny přepsat rovnou do Xamarinu, tak tohle může ušetřit dost práce. To určitě. Mně se ještě líbilo to, že byl kladený hodně důraz v rámci komplet celého buildu, i třeba na keynotech, a pokud je o mobilní apky, tak v podstatě v každý druhý přednášce na cross-platform experiences, jak tomu říkají. To je v podstatě využití něčeho, čemu se říká Project Roam, pro přesouvání toho, jak bych to řekl, přesouvání uživatele mezi různýma zařízeníma. Začnu si vyplňovat nákupní seznam na mobilu, nebo naopak, začnu si ho vyplňovat na počítači a pak vyrazím do terénu a zjistím najednou, že ho mám na mobilu a že manželka mi může z počítače tam psát okamžitě, co se třeba změnilo, a protože ty device jsou propojený, tak všechno vidím, nebo můžu tímhle způsobem synchronizovat stav her nebo nějaký data na pozadí, případně ovládat jednu aplikaci z druhé, takže můžu mít androidí telefon, z kterého ovládám apku, která mi běží na Xboxu, a můžu si třeba přehrávat Channel 9 videa a mít to v podstatě jako companion aplikaci. Tato technologie není nová, já už jsem ji zkoušel někdy před půl rokem na UVPčku, ale teď se objevilo nový SDKčko pro iOS, a měla by být, myslím, podpora i v Androidu. A Microsoft to bere opravdu vážně s tím, že chce mít všechno multiplatformní a uprostřed všeho má být Windows jako ta univerzální platforma pro všechny vaše zařízení. Mně se to líbí z toho pohledu, protože jsem bývalý uživatel jak iOS, tak macOS, když jsem se zpátky vrátil k Windowsům, ale na iOS a macOS už je takhle propojený, tak bude fajn, když vlastně to, co teďka má macOS, nahradí Windows a bude to si řídit ještě na ten Android navíc, jenom oproti tomu uzavřenému Apple ekosystému. To je pravda, no. Teď už zbývá jenom, aby to vývojáři implementovali. A doufám, že na to bude dost tlačeno, bude ukázáno, jaký výhody to má. Možná bychom tomu mohli taky trošku pomoct a připravit nějaký dema a ukázky, a aby se to opravdu začalo používat, protože ta technologie je hodně cool. Ještě napadá jedna novinka, což byla ohledně UVPček, aby jsme úplně nezavrhli, protože se o nich také mluvilo. Uh-huh. A mě teda nejvíc zaujalo, že bude nový design, Fluent Design, jestli to říkám správně, na UVPčka, který by měl představit, měl by to jako ve stylu material designu, představit nějaké guideliny, jak by měly vypadat do budoucna UVP aplikace. Se to velice líbí a myslím, že je to dobrý směr, než vypadá to daleko lépe než stávající aplikace. Je to opravdu hodně hezký, i nativní aplikace systému, nebo nativní aplikace v systému jako store a různý přehrávače a kalkulačka vypadají fakt dobře. Musíme si přiznat, že dneska ten design tam není úplně okula hodící, tak to, co by tam bylo, jenom tak jako se myhlo ve videu, vypadá fakt dobře. No a co třeba nějaký videa? Všechny přednášky z buildu jsou na Channel 9, takže není problém se na ně podívat. Některý jsou kratší, jsou to předtočený videa, některý jsou delší, jsou to opravdu plný přednášky, hodinový. Máš nějaký doporučení?
Já velice doporučuji přednášku Miguela de Cazzi a Jamesa Montemagna, která se jmenuje The Future of Mobile App Development. Tam se v podstatě uslyšíte většinu těch věcí, které jsme vám říkali, ale uvidíte live, takže to možná ještě víc si to můžete představit. Nehledě na to, že James do vás naleje svoji kofeinovou energii. Přesně tak. A pak určitě Future of Xamarin.Forms, nebo jak se ta přednáška jmenuje. Myslím, že What's New in Xamarin.Forms. What's New in Xamarin.Forms, kde byl vlastně představený, to je docela zajímavý. Xamarin.Forms má teďka nového produkt manažera, nebo jak to nazvat, který je velice aktivní a říkal, že když budete mít jakýkoliv problém, s ním můžete komunikovat na fóru kdekoliv a fakt se tam představoval asi 10 minut s tím, že opravdu on teďka se bejt tou tváří těm Xamarin.Forms, takže to tako, můžete se tam vlastně s ním seznámit, když si potom máte zájem, tak s tímhle člověkem se budete určitě potkávat i v budoucnu. To určitě. Já ani nemám, co bych k tomu dodal. Možná je tam přednáška speciálně na Project Roam a Microsoft Graph a jmenuje se to Cross Device and Cross Platform Experiences with Project Roam and Microsoft Graph. Na tyhle videa určitě dáme odkazy. A potom How to really share code with Xamarin. To je tak všechno. A vlastně včera jsem viděl super přednášku o budoucnosti Visual Studio. Jmenuje se to Future of Visual Studio. A začíná tím, že Sahib Sheikh tam udělá demo, jak programuje ve Visual Studio, což samo o sobě by nebylo nic zvláštního, až na to, že on je slepej. To je ten člověk, kterýho jste možná už viděli v takovém tom videu, co Microsoft často ukazuje, a myslím, že už ho ukazovali i loni na buildu, nebo někdy v průběhu roku, jak naprogramoval tu aplikaci, která mu čte a říká, jak se lidi tváří a co je napsaný v menu a tak dál. Tak si ho pozvali, aby tady udělal demo, jak on programuje. A je to něco neskutečného, když on tam má ten narrator puštěný, ale má ho puštěný strašně rychle, protože potřebuje být efektivní a teď mu to tam říká ty otvírací, zavírací závorky a IntelliSense mu to čte a ukazuje tam, že právě i ve vývoji Visual Studio byly mezery a byly tam věci, které nebyly úplně accessibility ready pro lidi, kteří třeba nevidějí. A oni tam do toho zainvestovali a změnili to, takže už i třeba error list a takovéhle věci to dokáže přečíst ten narrator, který je v systému. Minimálně na těch prvních asi 10 minut nebo 15, kdy on tam je, tak stojí za to se podívat, protože to dokáže člověku, chtěl jsem říct, otevřít oči, ale úplně jako rozšířit obzory, jak vlastně to může vypadat, když programuje někdo, kdo nevidí. To je zajímavý. Jako je to pěkný, velice pěkný a já jsem celkově vidím i v Xamarin.Forms třeba taky přidali teďka velký accessibility přístup frame, další APIčka, tak je to správný směr, aby jsme pomohli i těm lidem, kteří neměli tolik štěstí a jsou třeba slepí. A přesně tak, asi není dobrý na ně zapomínat při navrhování aplikací a vývoji. Tak, tím jsme se dostali na konec. Co nějaký akce? Chceš pozvat někam? Já zase chci pozvat. V rámci mý Xamarin Developers Group Check jsme vypsali první Xamarin Playground, což je workshop. Pořádáme to s firmou Skeleton Software, bude to v Microsoftu a bude to 7. června od 5 hodin, začíná registrace a místa už pomalu mizej, je to pouze pro 20 lidí. Že doufám, že se co nejdříve přidáte a vyzkoušíte si s námi základní aplikaci v Xamarin.Forms. A kde se můžeme registrovat? Dáme to do odkazu pod videem, ale je to na meetup.com xmdg.cz. Super. Já tam teda bohužel nemůžu. A o tož mi dost mrzí, chtěl bych se podívat. Dobrá. Já tentokrát nic nemám, takže se už rozloučím. Díky, že jste poslouchali, doufám, že to pro vás bylo zajímavý. Příště se budeme těšit s novinkami z buildu. Mějte se zatím. Naslyšenou.